Zdravím vás a tohle video je opravdu zajímavý, jakož jak víte, tak Fyziko natáčí hodně často a zrovna někdy včera, nevím kdy to bylo, vydal tohle video, bylo to 2 dny zpátky, kde předělal kamarádův dům na obří akvárium. Kamarád na to vyplýtval celý Atlantický oceán, tohle, nebo nevím, kde na to vzal tu vodu a vůbec jako učit na tu vodu, ale jako jdem si to pustit. Největší prank v České a Slovenské republice, kdy jsme kamarádovi zaplavili celý jeho byt, tak sleduj až... No, říkám, že to zaplavilo chudákovi humy, kámo. No a neříkám, že to zaplavilo zrovna humy mu. Dokonce. Čau, já jsem Nufis a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně držím v ruce humyho klíč. Chudák humy. Kámo, humy pracuje pro Fyzio strašně moc a... Toto se nezaslouží umy. Protože se společně s klukama nacházíme u něho v bytě a napadlo nás tady udělat. Jo, dobrý, dobrý, super. Já jako sorry, ale každý člověk, když on dokáže zjistit, kde bydlí umy, buď jako někdo jako kdo bydlí poblíž, nebo prostě kdo ví, kde to je, ale on se to stejně dokáže rychle zjistit. Takže dobrý. Obrovský akvárium, ve kterým se následně vykoupeme, což znamená, že zatopíme celý tento byt. No. Tam budou a ty sousedi tam, se vychutnávají oběd, že jo? A že jo, z té vedlejší místnosti, a teď budeme utopit byt, a že jo, ty sousedi. Tak to jo. No, upřímně jsem opravdu zvědavý, jak Humy zareaguje. Myslím si, že bude fakt naštvaný. Každopádně, pokud vás takovýhle videa baví, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned i vedle tlačítko zvonečku a rozhodně se podívejte na stránku fyzishop.cz, kde najdete to nejstylovější Ano, ano, přesně, přesně. Nejstylovější oblečení. Předal jsem tam nějakou značku? Nepředal jsem tam žádnou značku, ty jo. Okay. Oblečení. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že můžeme jít napouštět. Tak jo lidi, nacházíme se v Humyho koupelně. Mám tady koncovku a tuhle hadici. Tuhle koncovku budu potřebovat, protože ji našroubuju takhle sem. Tak, našroubuju. Vyzkouším, jestli to funguje. Jo, teče to, cože... Tu si děláš prdel, že voní, mu to právě, kámo, jako jestli tohle není fake, tak jako Humy by to měl okamžitě ukončit. Kámo, Humy, já nevím, kolik dostali tyhle vole kašpaři za to zaplací, no, že pracují pro Fyzio, ale ono je to právě i na Humyho prostě vodu, tak ty vole, to je... Fakt super. Humy odříznou teplou vodu a za chvilku oni v bytě budou exekutoři, ty jo. Takže vezmu tuhle hadici a napojím ji takhle sem. No a teď mu to poteče vedle postele, doučo. Chudák, Humy bude mít v posteli vodu a on za chvilku ani nebude mít postel kvůli tomuhle, to je vole, ach jo. Že rovnou spouštím, tak? Počkej, co těsní? Nějak mu to nefunguje, nějak tam nepřišroubovat. To? O, lidi, už to teče! Tak to tady jdeme celý postříkat! To vám musím něco ukázat, to mě docela pobavilo. Že to je? To je něco jako teďka tady s tímhle, poslouchejte. Ty je fakt děsivá. Oh, už tam za chvilku budu. Maličko, pomaličku. Jo, já vím, ještě chvíli, Marvinka. Dobrý, teď hraješ ty. Tak jo. Já jsem z toho trošku vyklepaný. Tak mi to dej. Tak, ukaž se. Tak. Ještě trošku lidi, abyste dostal tady do cíle. Hlavně dávej pozor. Ježiš, Domčo, ty jsi hrozně rychlej. Tak. Už tam budu. Počkej, opatrně, ty to máš hodně tenký. Tak, musím se na to soustředit. Pomalu. Tyhle... A něco takovýhle mi to teda připomnělo, jo? Takže... Humy bude mít mokrý všechno oblečení. Aha! I postel. Jo! Kámo, ale ty vole... Jak bys tím Humy mohl souhlasit, kámo, co když prostě tam má nějaký předěžděný věci, v hodnotě prostě docela velký, prostě co když tam má nějaký svoje obrázky z dětství, že jo? A oni mu je takovou rozmokřej. Těším se, až se to tu napustí, to bude fakt sranda! Tak co, funguje to? Jo, funguje! Jo, tak pojďme udělat ten největší timelapse! Jo! Známe rychlejší timelapse. Kámo, ale a ty sousedi pod nima, asi jim teče voda.
Tyhle, já nevím, jak to je promyšlený, ale všechno to musíme ve studiu, tím pádem, jakož jako záhovadina, že by jako, ty, jako umělčil jeho osobní věci, a ještě větší hovadina je to, že prostě, kam to musí být, ale jsme v prvním patře, ale vlastně tam je garáž prostě, ale že prostě ty sousedí pod ním a má, tak to jo, já mám tady mokro, ty jo, takže jako nevím, nevím. Mě zajímá, o čem se tam bavil třeba. Lidi, jak se můžete podívat, už je tady strašně moc vody. Můžeme se tady normálně koupat. Jo, přesně tak. Jo, úplnej fazének. Jo. A podívejte se na tu podlahu. Tu mi si vůbec nepřipevnil. To teda vůbec. A Víťo, tady kde vod. Ale, tady kluci. Zahná válka. Co? Oh, no, ale kluci, já jsem si ještě něco připravil, vzal jsem s sebou totiž kruhy. Oh, napukovačky, jo. Tak paráda. No, Dončo, pěkný donut si jsem vzal. Jo, pěkně si tady plavu a... Já k tomu nemám slov, k tomhle, to je, každý video je ještě debilnější, tohle, vole, co to je. Vzal jsem si i vestičku, kdybych náhodou se utopil. No, to je dobrý nápad. Kamo, bro, kam bru se, tež bru se kam dokážu utopit i v louži, ty vole. Kamo, prostě jestli actually bro nebude nosit vestu, tak se utopí. I v kaluži prostě, začne pršet, on se utopí, kam na ní spadne kapka deště a už je mrtvý, jakož se utopil. Kdybych náhodou se utopil. No to je dobrý nápad, ale... Jako vás to myslí v tom dobře, že zase mají, jako těm dětem zase prostě říkat, že by na sobě měli mít ochranné věci, aby se náhodou neutopili, to je asi dobrý, ale... Naštěstí tady taková hloubka není, takže neměj strach. Jo, nemám, ale podívej se na Víťu. Já jsem si omylem vzal malinký dětský kruhy, koukej, ani mě neunese. No to je až jako vestičku, no, Víťo. No, ale koukám, že Humi tady má nějaký hry. O, ukaž je. O, jsou tady všechno rozmočený. Co? Monopoly, a kdyby jsme se nudili, tak se ho můžem zahrát. No teda zajímavý. Dokonce i plavou nad vodou. Jo, to by se mohli hrát takhle na vodě. No, zajímavý. Tady máme figurky. No, Domčo, já bych teď ještě blbnul, než půjdem hrát. Jo, to je pravda. Kluci, zahrajeme si, až se budeme nudit. Jo. Lidi, sila, upřímně, tenhle ten prank nás s klukama opravdu hrozně moc baví. A pokud baví i vás... Kamo... Chudák, Humi, já jako... Tak rozhodně, běžte dlu a klikněte na tačítko lajku. A pojďme to dát... No já nevím, jestli ten Fizi je debil, ale jako Fizi je zrovna ten člověk, který si vyškemrá tolik lajků. Ach jo. Takových 60 tisíc! No sila, upřímně doufám, že Humi neudělá žádnou pomstu, protože tenhle ten prank je fakt... Kámo, kdyby Humi zničil Fizi mu Teslu, to bych dal klidně like, to jo. To by byla pomsta jak něco. Obrovský, nevím, jak bych chtěl tohle trumfnout. Domčo, kde jsi našel tuhle herní konzoli? Počkej, teď mě nech dohrát, ale našel jsem to u Humiho ve skříni. Počkej, musím být. Koukej, co jsem našel, já, Domčo! Tam ještě za chvilku najdu playboy časopise, tyhle. Co? Mě to spadlo! To si děláš zradu! Ale ještě si půl Borýska, mýho nejoblíbenějšího! Lidi, kdyby si toho chtěli, tak ho najdete na stránce fizishop.cz, takže se běžte hned koupit a Víťo, ty přestaň! Oh, Víťo, polejbej tady co chceš, ale Borýska nech na pokoji! Dobře, ale chtěl by to nějakou vodní pistoli, aby to byla fakt sranda! Tak já ti dám vodní pistoli, kterou najdete na fizishop.cz. Huch, ne. Dobrá! Lidi, myslím si, že tahle Humiho lednička už fungovat nebude, ale ne... Jak mohli zničit lednici? To ne, to už je moc. Štěstí tam vůbec nic neměl. No dobrý, a víte co si říkám? Tahle Humiho skříň taky moc nedrží. Měli bychom dávat pozor, aby hlavně nespadla dolů. Pak by Humi namočil úplně všechny knížky. A pak už by si nemohl nic číst, i když na druhou stranu už teď jsou fakt celkem mokrý, protože Víťa je celý pocákal. Lidi, u Humiho ve skříni jsem našel jeho oblíbený bombony, podívejme se. Wow, tyhle jsou fakt výborný. Já je taky miluju. Jo.
děláš? Píťo, když se tady všude vysypal, jsou všude pod náma. Hlavně všude je ten karamel. To je pravda. No, ty jsi tady dokonce i cejtit. Lidi, myslím si, že Humy by mohl mít radost z toho, že jsme mu tady udělali takhle vodní postel. Je docela pohodlná, mohl by tady i spát. No Víťo, já nevím, jestli bude chtít Humy spát v takovejhle vodě. No, asi z něj teďkon bude. Jsi utopit, jo. Jako, mě zrovna baví to, že třeba jak zničujete trezory s těma plamenometama, že jo, takže jo, neskoušíte doma. Ale tady u toho to nic jste řekli. A ty děti jako jsou závislé na fyzim, takže jako si řeknou, oh, fyzim neřekl varování. Tak jako vezmu lhadici, kámo, potom s to budu pruset, jakož kámo zaplnili kámo nějakou rumku vodou a prostě zničil nějaký starožitný věci. To je docela to. Mě vodní Humy. To je pravda, no to asi bude. No tak do komentářů napište hashtag Humy vodník. No, třeba si sem. Ale nikomu to nepsalo. Koupí ještě i rybičky a vezme si to k dobru. Lidi, mám nápad, mohl bych se ponořit pod vodu. Jo, to je dobrý nápad, Domčo, i když nevím, jestli tam něco najdeš. Ta voda je fakt kalná. Nevím, jestli tam něco najdeš, to já taky ne, ale jako... Potřeboval bych třeba potápěcký brejle, ale ty tu bohužel nemá. Uchu. To je pravda. Ale mohl by si vylovit ty bombonky všechny. Jo. To je taky pravda, hlavně by si měl sundat tu vestičku, takže já si ji sundám. Tak pojď na to, pojď to vyzkoušet, Domčo. No, třeba tady má Humy něco pod vodou. Tak, už se pojď. Tak, no. Víte, to by mě fakt zajímalo, jestli Domča něco objeví. Našel jsem tu něco. Co? Kytka. A taky jsem tu našel. Tohle, to Fortnite. Je Fortnite Monopoly! Lidi, upřímně jsem vážně zvědavý, jak se Humy zachová, až přijde domů. On dokonce ani netuší, že jsme tady. Kámo, actually, Humy, kámo, jako Humy, já kdybych byl Humy, já bych měl přehypenou reakci, já bych ho zbil, já bych ho zbušil. Jo, ale kámo, je tam hned poznat, že je fake, takže on jak má tam přijde, tak to asi bude jako v každém videu. No kluci, to si děláte ze mě srandu, byste mi to tady celý ponořili. To ne. Takže to bude dvojitý překvapení. No, ale třeba to máme pozitivně. Myslím si, že by tady s námi mohl plavat nebo si tady zahrát, i když asi ne. No, někdy by tohle někdo udělal, tak bych ho domů už nikdy nepustil. Rozhodně bych se s těma lidma nebavil. Takže uvidíme. No, ale myslím si, že mu potom budeme muset pomoct, až bude chtít tuhle celou vodu odklidit. Kluci, podívejte se, co jsem tady našel. Haribo šmoulíky. Jo! To vypadá na šilé bombony, který si tady asi Humy nechal. Uj, ale vypadají hrozně. Chci ochutnat, takže no, si je dám do pusy. Asi budou hodně rozpočený, co? Co mě špatně, tyhle. Tolik? Hm? No, Domčo. To moc už ani jako bombony nevypadá, hodně se to rozmočilo. Ach jo, to dobrý. No, jsou dobrý? Píšu na jako brambony. Asi jsou hodně mokrý. No, ale Humy asi nebude moc šťastný, že jsi mu je snědl, i když nevím, jestli by je jedl takhle rozmočený. On se koukl, jako kdyby věděl, co se stane, když někomu Humy v muzí sní nějakou sladkost. A ten šťastný, se, že jsi mu je snědl. Ten se kouká, jak kdy si uvědomí, že dostane nožem, dostane kámu kudlu do prdele. I když nevím, jestli by je jedl takhle rozmočený. Lidi, zdá se mi, že Humy už je v bytě, tak nevím, jestli se máme... Kam to všichni, jakož to vývole, všichni má nachcáno na chodbě. Jak schovat nebo utéct, protože tohleto jsme fakt přehnali. No to voda není i tady. Čau, Humy! Co? Co tady děláte? Čau! Já 2 hodiny hledám klíče a volá mi sousedka, že tady teče voda. Co tady děláte, za to můžete vy? To nemyslíte vážně. My se omlouvám, to je jen prank, Humy. Jaký prank, tohle ti přijde normální, mi to by někomu umará, kde já si budu spát. Agresivní, ale asi tohle moc jako fake nevypadá, jakož ta reakce je fakt docela přehejpaná, ne jako v každém fizopranku, fizi, to si posral, děláš si mě srandu, tady je to docela přehejpený. Podívej se na to, to všechno můžu schodit, mi tam vyhodit. To vypadá jak Aleš Bejr, píče, takhle jako... To si zapadíte, už
si tohle si pak zaplatíte a uklidíte si to. A ven, ven! Já jdu do řádu, počkej mi! Ta lednička je zničená, to moje věci. Myslíte ho zítra? To je všechno mokrý. A uklidíme to. To se teda uklidíte, ale to se hezky. Zaplatíte to nebo zavolám rovnou policii. Tohle jsme popřehnali. A suvěhej, suvěhej. Tohle jsme přehnali, zítra to uklidíme. Jděte ven! Scháníš ty! No, no, jako... Kámo, jako tohle fakt jako fej docela nevypadá. Zaplatíte si to nebo rovnou zavolám poli... Kámo, tohle fakt jako vypadá bez toho, aby to Humi věděl, tyhle. Uchu, vyplýtvá to Atlantický oceán, jako, kámo, Humi dostává nadáváno od sousedky, že má vytopíno. Do toho ještě kámo, do toho ještě, jako jediná blbost mi přišla, že 2 hodiny hledám klíče, to jo. Jako další blbost mi trošku přišla, že to plýtvají prostě z Humiho vody, ale jako já se tomu Humiho nedivím, když o tom netušil. Prostě mu tam přijde za chvilku exekutoři, tyhle, za to, že nezaplatil účty za vodu. Kámo, ale kdyby mu nezaplatil ty účty za vodu, že jo, že by mu zaplatil jenom ten nábytek, on se potom jako koukne, že jo, tak přišli účty, jak to jdu zaplatit, elektřina 30 tisíc, to jde, účty za vodu, no to si jáš, jako, vole, je to mega, ale nevím. Humi si tohle nezaslouží. Tak jo, děkuji vám, že jste se koukali a uvidíme se v dalším videu a zatím čau.